Tak já tu krajinu vnímám v té vědecké oblasti nebo v té sociálně vědní oblasti jako takový zastřešující multidisciplinární koncept, který je tím, že je právě tak široký a v každém oboru k ní přistupují jak odborníci, tak veřejnost nějak jinak, tak je vlastně velice složitý a je hodně těžké vlastně definovat si, co je krajina, aby to bylo široce přijatelné, ta definice. Pokud ale si řekneme, že vlastně krajina je nějaký dialog mezi společností a přírodou, tak vlastně ty sociální vědy jsou hrozně důležité v tom tomuto dialogu porozumět. A to porozumění tomu dialogu dále může dávat vodítka, jak právě třeba pracovat s veřejností, jak nastavovat různé politiky, management, krajiny a tak dále, tak aby ta veřejnost tomu rozuměla, přijímala nebo aby to poptávala, jakoby ty změny sama. Krajina vlastně je odrazem sdíleného lidského porozumění okolnímu prostředí. Když to prostředí budeme považovat za nějaký objektivní nebo neutrální pojem, tak ta krajina už se vlastně posouvá do takového subjektivnějšího chápání, protože každý jednotlivec, každá skupina, každá komunita vnímá tu krajinu nějak jinak. A vlastně to je úkolem těch sociálních věd zkoumat ty sociální skupiny, které nějakým způsobem mohou a nebo musí, anebo aktuálně jednají v té krajině a svými postoji a znalostmi a porozuměním tu krajinu nějakým způsobem ovlivňují. Samozřejmě hraje tam roli také otázka moci, protože to mocenské uspořádání na tu krajinu samozřejmě má také vliv, protože ty skupiny, které se prosazují v nějakém veřejném diskurzu nebo v politickém, vidíme to na třeba zemědělské lobby u nás, agrární, že, kdy ta agrární komora má velmi silnou pozici a v některých věcech třeba můžeme říct, že brání nějakým udržitelnějším způsobům hospodaření s krajinou. Takže my se snažíme zaměřovat na ty jednotlivé skupiny a snažíme se je zkoumat v sociologii, jakým způsobem tu krajinu ovlivňují, jak ji vnímají, co má na to vnímání té krajiny vliv. A samozřejmě můžeme říct, že kromě toho nějakého smyslového vnímání té krajiny, toho, jak ta krajina vypadá, jaká vlastně je, tak kromě toho ovlivňuje to vnímání i nějaké vnitřní nastavení toho jednotlivce. Jeho znalosti, place attachment, to znamená vlastně nějaký vztah k místu, kde se narodil, nebo k místu, kde vyrůstal, jeho vzdělání, to všechno může mít vliv vlastně na vnímání té krajiny a s tím je třeba vlastně v těch výzkumech té krajiny taky počítat. Mainstreamově jakoby v tom veřejném prostoru převládá vlastně takový utilitární postoj k té krajině, ale ať už nazveme utilitárním to, že z ní můžeme těžit nejrůznější zdroje, produkce a tak dále, ale utilitární i v tom smyslu, že nám vlastně ta krajina pomáhá vyrovnávat se třeba s dopady klimatické změny. Protože my jsme třeba nedávno provedli výzkum, který se týkal, můžeme říct, takových symbolických míst v krajině, a to jsou stromy, které vlastně reprezentují do značné míry vlastně to, jak lidé se vztahují ke krajině. A zjistili jsme takovou zajímavou věc, že většina lidí má tu znalost toho, jak stromy a jak krajina a jak lesy vlastně nám pomáhají v tom vyrovnávání se s tou klimatickou krizí, právě třeba bráněním té eroze a tak dále. Ale na druhou stranu vlastně ta krajina nebo ty stromy musí vypadat určitým způsobem tak, aby to té veřejnosti vyhovovalo. Když jsme tam dělali takové testy, se kterými jako adjektivy se spojuje ta nejvíce oceňovaná krajina se stromy, uklizený, uspořádaný, přehledný, bezpečný. Jo? Ta krajina, která nějakým způsobem se blíží k přírodě blízkým formám, kde je necháváno těm přírodním procesům, nechávána určitá volnost, tak tu až tolik ta veřejnost neoceňuje.
A to nám přišlo jako docela zajímavý a myslíme si právě, že ačkoliv ta veřejnost ty environmentální všechny funkce zná a ví, bránění erozi, podpora biodiverzity, prostě udržování vlhkosti, zachycování uhlíku, všechno možné, tak ta veřejnost tu krajinu oceňuje, pokud ta krajina i nějakým způsobem jim vyhovuje v té estetické stránce, to znamená je čitelná, uspořádaná, prostě organizovaná nějakým způsobem. A ještě jsem chtěla říct právě, v tomhletom je třeba si dávat pozor v tom výzkumu na takové věci, které se týkají nějakých předsudků nebo nějakých zkreslení směrem do historie, kdy třeba nějakým způsobem bývá romantizován vztah dřívějších zemědělců ke krajině. Že oni se lépe starali, protože věděli, samozřejmě se lépe starali, protože potřebovali předávat tu půdu těm generacím, ale ten agresivní vztah jakoby k té přírodě, k tomu, že ti lidé museli navzdory té přírodě si vypěstovat ty plodiny a to tak ten tam byl, že jo. Ta krajina byla vedlejší efekt toho, že se snažili uživit. Takže takové to romantizování, že dříve ti lidé prostě měli ke krajině takový nebo k přírodě jiný vztah, toho je třeba se vyvarovat. I právě do budoucna a mít na paměti to, ta krajina bude taková, jakou ji bude požadovat společnost. Je to svým způsobem výsledek nějaké společenské poptávky. Bohužel u nás ta společenská poptávka během toho období komunismu, že jo, tu krajinu zdeformovala celkem výrazným způsobem. Kolektivizace a selování pozemků a rušení všech možných vlastně krajinných prvků, které právě dneska postrádáme, protože bránili erozi a dneska v té krajině nemá co. Ale pořád je to prostě nějaká společenská poptávka. Pokud teda my tady teď vytvoříme prostřednictvím třeba nějaké popularizace vědeckých výsledků, vzdělávání a tak dále ve veřejnosti klima, kdy ta poptávka se bude nějakým způsobem měnit, tak je možné ten přístup nějak reformovat, ale já se domnívám, že zásadní v té změně té poptávky po těch nových funkcích té krajiny jsou dopady té klimatické změny. Opravdu ty jako bezprostřední nějaké katastrofy, to, co ti lidé zažívají na vlastní kůži, sucho, rozpad těch smrkových monokultur, prostě nedostatek spodní vody, povrchové vysychání řek. Já se domnívám, že tohle je vlastně jeden z klíčových a jediný možný faktor, jak vlastně tu celou společnost trošku posunout k tomu, že tu krajinu je třeba vnímat právě z těch environmentálních hledisek tak, aby nám pomohla se vyrovnat s těmi dopady té klimatické změny. Jak daleko to dojde, než dejme tomu se nějaké radikálnější přístupy propíší i do managementu té krajiny nebo vůbec do politiky jako takové. Že jo? To vnímání těch lesů, já bych to rozdělila na dvě části. Jednak veřejnost, která ty lesy vnímá samozřejmě v těch environmentálních souvislostech. Čím dál více ta osvěta a ty dopady té klimatické změny prostě sehrály výraznou roli v tom, jak se změnilo vnímání lesa, podle mého názoru. Nicméně pořád je třeba mít na paměti, že některá znalost těch problémů je taková do jisté míry povrchní a pokud začneme ty otázky klást trošku pod ten povrch, tak zjistíme, že ta veřejnost sice, když se zeptáme lidí, zda se jim líbí v lesích místa s divokou přírodou, tak prostě 80% lidí odpoví v dotazníku, že ano. Pak někam dál dáme otázku, jestli se jim líbí v lese suché a popadané stromy a většina lidí odpoví, že ne. Takže tam třeba to, že si nespojí to, že ten rozpad a to, že prostě ty stromy odumírají, že si to nespojí s těmi přírodními procesy a s tím, že to je právě ta divoká příroda, to nechat tu přírodu jako dělat tu svoji práci, tak vidíme, že ta osvěta sice funguje, ale má určité limity a většina společnosti
ještě pořád tedy, jak jsem říkala, má k té krajině postoj spíše utilitární v tom smyslu, že ten les nebo ty stromy nebo ta půda je tu pro nás, abychom my mohli a naše další generace ji využívat. Je to tedy ten antropocentrický postoj. Kdežto v mnoha výzkumech sociologických vychází, že Češi mají biocentrické postoje. Když se jich zeptáte, že jestli příroda má hodnotu sama o sobě, pro sebe, ne pro lidi, tak odpovídají, že ano, ale tam právě je třeba jít hlouběji, kde se to rozkryje právě ta mnohorozměrnost toho vztahu. Naše hypotéza byla, že s vyšším vzděláním se zvyšuje pozitivní postoj k těm divokým formám té přírody. Ale když jsme to pak zkoumali více do hloubky, tak vlastně se ukázalo, že to vzdělání jako takové, jako samotné, není automaticky samozřejmě předpokladem toho, že lidem se líbí divoká příroda. Základním předpokladem jsou vlastně hodnoty, které ten člověk má, které nějakým způsobem přijal v průběhu svého života. A lidé, kteří mají ty biocentrické postoje, tak není to tak vždy, že jsou to jen ti, kteří prostě mají to vysoké vzdělání. Když bych to shrnula na těch stromech, tak my jsme vlastně respondentům předkládali obrázky nebo fotografie se stromy a byly tam různé typy krajin se stromy, od nějakých alejí přes monokulturní les, nějaký les, který je pěstovaný tím výběrným nebo tím podrostním hospodařením, že je to taková napůl jako houšť a tam jsou ty stromy vysoký nad tím houští a starý rozpadlý stromy. A tam úplně jasně teda se nám potvrdila ta teorie, která je samozřejmě už jako dlouhá léta známá, že lidé dávají přednost teda těm upraveným formám té krajiny. Úplně nejoblíbenější nebo nejvíc lidé preferují, dejme tomu, starou dubovou alej, kde tam je i ta kulturní nebo historický aspekt a nejméně právě ty rozpadlé, dejme tomu, nějaké krajinné prvky s uschlými stromy nebo uschlý les. A my, když jsme vyfiltrovali to vzdělání, tak jsme vlastně zjistili, že klíčový vliv na to mají ty hodnoty toho člověka. My jsme ty hodnoty měřili takovým nástrojem, který je široce používan, právě měří nějaký egocentrický, biocentrický a další jakoby aspekty hodnot. A otázka samozřejmě je, kde lidé k těmto hodnotám přicházejí. Z těch výzkumů, které se dělaly i v zahraničí, vyplývá, že hodně důležitý je právě ten place attachment, to znamená ten vztah k tomu místu. Že to ovlivňuje toho člověka a jeho vztah ke krajině jako významně, kde vyrůstal, jak vyrůstal, v jakém kontaktu s tou přírodou byl, v dětství zejména, tak to se ukazuje v některých výzkumech jako hodně klíčový. Vlastně doba a forma kontaktu s přírodou v dětství. To může ovlivnit jakoby ten právě pozitivní přístup k nějakým environmentálním věcem obecně a my si taky musíme uvědomit, že tyhle ty výzkumy, které se třeba zakládají na těch dotaznících, tak měří nějaké postoje vyjadřované těmi lidmi, těmi respondenty, ale my víme, že je reálný rozpor mezi vyjadřovanými postoji a jednáním. Že? My můžeme změřit právě, že ty lidi mají ty biocentrické postoje nebo vědí, že silniční doprava, jako já to vím, škodí prostě životnímu prostředí a stejně to auto využívají nebo stejně jednají v mnoha ohledech tak, že vlastně ten svůj biocentrický postoj v tu chvíli jako nějakým způsobem nereflektují. Je to takový složitý. Ty postoje nám vždycky jako taky neřeknou vlastně to, jak se ti lidé budou chovat. I lesníci reflektují tu klimatickou změnu, ale je to taková specifická skupina, která ve větší míře zatím
Já jsem dělala poslední výzkum 2018, takže už se to možná jako proměnilo trošku zase, ale ve větší míře zatím jako odolávají tomu dělat ty věci jako nějak radikálně jinak. Pořád tam převládá ta víra v to, že ten smrk nějakým způsobem půjde pěstovat, protože je to dřevina, která je nejvíc využitelná, že jo, v hospodářství. Pořád se sází ty smrky, že jo, ta přirozená obnova se využívá sice čím dál víc, ale pořád menší míře. Samozřejmě je tlak na to, aby se ta druhová skladba čím dál tím víc přizpůsobovala, to znamená byla pestrá, byly tam ty smíšené lesy, ale ty lesníci svým způsobem pořád tomu se brání. Samozřejmě jsou tu skupiny, které to dělají úplně jinak. Radikálně jinak. Pěstují ty lesy právě tím nějakým výběrným způsobem nebo využívají tu přirozenou obnovu. Někdo říká alternativním způsobem, ale podle mě je to jediný možný do budoucna způsob, jak ty lesy pěstovat, aby nějakým způsobem byly schopné odolat těm výkyvům, které nás jistě v budoucnu čekají. Ten biocentrický přístup lze sledovat u těch neziskových organizací, sociálních hnutí, odborníků. Tam ještě vidím takový trošku rozdíl mezi odborníky nebo vědci z lesnictví, kteří se věnují jako lesům jako takovým, a odborníky z přírodovědeckých oborů, kde tam určitá rivalita do jisté míry taky je, protože samozřejmě to vnímání té přírody u těch přírodovědců je jiné než vnímání u těch lesníků, kteří ten les je pro ně opravdu prostě nástroj zisku. Ale ti, kteří se snaží vlastně nějakým způsobem ten les uchovat i pro ty další generace, tak jsou nuceni právě přijímat nějaká ta nová opatření, kdežto třeba problém je spatřován u vlastníků velkých, jako jsou třeba Lesy České republiky, kde to přijímání těch nových postupů možná jako verbálně a v nějaké komunikační rovině se děje, ale v té realitě to jde hrozně stuha. A jsou tam samozřejmě i další překážky, které tomu brání, nějaké strukturální v tom lesnictví. Řekla bych, že těm sociálním hnutím ekologickým se daří působit na českou veřejnost. Minimálně v takové té rovině té povrchní znalosti těch problémů. Když jsme se ptali na nejdůležitější funkce lesů ve výzkumu tedy veřejného mínění v dotazníkovém šetření, tak jako první jmenovali lidé většinou funkci zachování nějaké biodiverzity, ochranu půdy a ochranu vody, nebo prostě tyhle ty environmentální funkce. A úplně na posledních příčkách se objevily produkce dřeva třeba a rekreační funkce, což je pro ty lidi jako samozřejmě taky vlastně klíčová věc. Ale když měli takhle odpovídat v tom dotazníku, tak tyhle ty environmentální věci se tam objevovaly jako velice důležité a myslím si, že právě jedním z důvodů je, že se těm environmentálním organizacím v tom veřejném prostoru daří prosazovat ten diskurs toho vlastně, že ta krajina plní tyhle ty funkce a je pro společnost proto důležitá. V tom lesnictví ty nové generace těch lesníků, které teď studují na lesnických školách, tak už ten přístup takových těch tradičních lesníků, kteří opravdu ten les brali jako továrnu na dřevo a nic víc, tak ten určitě úplně bych řekla, že bude marginální a lesníci se budou snažit vlastně nahlížet na ty lesy právě jako na multifunkční entity, které mají plnit nejen tu produkční, ale i ty mimoprodukční funkce. Ta výměna těch generací určitě bude hrát roli, protože je to jedna z věcí, která otvírá jakoby tu uzavřenou lesnickou komunitu těm novým informacím a novým vazbám.
Zemědělství jako takovém, jako pěstování plodin, tam si myslím, že ta situace je dost jako beznadějná v tomhle směru, protože že ta česká situace je specifická tím, že jednak máme scelená ta pole a jednak ta rozdrobenost toho vlastnictví těch pozemků, polí a luk a tak dále vede k tomu, že ti jednotliví vlastníci pronajímají ty svoje pozemky, že jo, těm větším podnikům, družstvům, holdingům, které samozřejmě na té půdě hospodaří úplně jinak než vlastník té půdy. Tam je asi ten důraz na ten aktuální zisk bez ohledu na to, jestli tou erozí a tím, že tam prostě se sypou hnojiva a pesticidy a herbicidy a fungicidy, já nevím co všecko, tak tam samozřejmě u těch velkých hráčů v tom zemědělství je tohleto problém. A samozřejmě je velké množství malých farem, které hospodaří nekonvenčně, ale i konvenčně, třeba více konvenčně a mají vztah ti majitelé, že jo, k tomu gruntu a snaží se nějakým způsobem udržitelným se o to starat, ale mám dojem, že v tom množství té orné a prostě zemědělské půdy, která u nás je, to nehraje významnou roli. Hraje to významnou roli třeba v té nějaké komunikační stránce, kdy právě tyhle ty dobré příklady toho, že se to dá dělat jinak a že i udržitelné hospodaření vlastně může generovat zisk a že i způsoby, které donedávna byly považovány za úplně marginální, jako je třeba agrolesnictví, že jo, pěstování prostě těch plodin mezi nějakými alejemi stromů nebo zároveň se stromy, tak se určitě dostávají do toho veřejného prostoru a ty informace opět, jak jsem říkala, zase působí na tu veřejnost a veřejnost může nějakým způsobem samozřejmě vytvářet tlak na politiky, aby třeba omezovala ta nešetrná vlastně jednání nebo ty nešetrné způsoby hospodařování té půdy, ale víme asi, jak to vypadá. Tuším, že průměrná velikost toho jednoho obdělávaného pozemku u nás, nebo prostě toho prostoru je asi 130 hektarů, což je strašně moc, že jo. Zavázala se Evropská unie, že do roku 2030, tuším, by mělo být s půdou nakládáno tak, aby vlastně k té erozi nedocházelo. To jsou cíle, které nejsou absolutně jako reálné, zvlášť u nás teda. Takže ta tradice může fungovat podle mě jako nějaký příklad dobré praxe, to, že to bude mít vliv na tu veřejnost, ale třeba víme, že veřejnost může ovlivňovat různě ty věci, třeba i spotřebním chováním. Že? A víme, že zas to nakupování těch výrobků, dejme tomu s nějakou nálepkou FSC, toho šetrného hospodaření v lesích nebo biovýrobků, není zas vlastně tak rozšířené a ukazuje se, že to je dost závislé na sociálním statusu, že vlastně spíše k tomu inklinují vzdělanější lidé z měst. A samozřejmě, když má člověk nějakého zemědělce někde v sousedství, tak od něj třeba může brát nějaké plodiny, ale opět to spotřební chování asi zatím není tím, co by ty velké zemědělce přimělo k nějaké změně. Ještě mě teď napadlo, že třeba byla založena platforma pro krajinu, která právě se snaží sdružovat různé instituce a jednotlivce, kteří se krajinou nějakým způsobem zabývají. Celkem už dlouho z toho vědeckého prostředí, zejména tedy z toho prostředí těch odborníků, přírodovědců a lidí, kteří se zabývají krajinou, vyvstává taková potřeba nebo taková snaha vlastně o to, aby Česká republika měla svoji krajinnou politiku, protože ona vlastně krajinnou politiku nemá. Jsou to rezortní záležitosti, jednotlivé rezorty se zabývají různými části té krajiny, ale krajinná politika jako taková prostě Česku chybí. A to si myslím, že je jako jeden ze základních taky problémů toho, jak nějakým způsobem přijímat nějaká globální a nějaká jako strukturální opatření, která by vedla k té udržitelnosti té krajiny do budoucna.
neznalost mezi lidmi, co se týče toho zacházení s tou zemědělskou půdou, je podle mě ještě značná. Teď vlastně v posledním výzkumu veřejného mínění, co dělalo CVVM u nás, tam mělo takovou baterii, kdy se doptávalo na dopady určitých aspektů jakoby společnosti na životní prostředí. A zemědělská činnost byla považována vlastně za něco, co velice pozitivně ovlivňuje životní prostředí nebo krajinu. Nevím, jak tam ta otázka byla přesně položená, ale zaujalo mě to, protože si podle mě lidé úplně beze zbytku prostě to, že se hospodaří jako nešetrně s tou půdou, neuvědomuje. Že vlastně dochází k tomu utužování, kontaminaci, prostě erozi větrné, vodní, to, že opravdu ta půda je v ohrožení a že se prostě, já nevím, 1 milimetr půdy vlastně vytváří neuvěřitelné množství času, že jo, že tohle to povědomí mezi těmi lidmi není. A takže tady zase narážím na to, že prostě že ty environmentální problémy, že o nich lidé vědí, ale má to určité limity. Takže navázat jako ano na ten vztah toho člověka k té zemi v tom smyslu, že je to něco, co nás, prostě na čem jsme závislí, že jo, takže pokud ta půda bude prostě nekvalitní a bude nám mizet, tak dojde opravdu, zatím třeba u nás to nemusíme tak vidět, ale jinde ve světě, že už vidíme, že dochází k sociálním turbulencím, protože prostě není půda, není voda, že jo, migrace, prostě lidé jsou nuceni opouštět, že jo, velká území, takže to asi jako bude určitě do budoucna velký problém.